tak náš zastupitelský klub jednoznačně podporuje rekonstrukci Pajkrovy plošiny pro potřeby studentů všech vysokých škol v Hradci Králové. Na základě jednání vedení města s vedením univerzit a vysokých škol vyplynul tento požadavek, který byl uložen mně a děkanovi farmaceutické fakulty docentu Šimunkovi. Na základě toho jsme připravili zmíněné memorandum, které deklaruje spolupráci vedení vysokých škol s vedením města na přípravě rekonstrukce této Pajkrovy plošiny, která by měla sloužit studentům. Hradec Králové je studentským městem a já si myslím, že tento projekt si zaslouží. Bylo jednáno s některými soukromými investory, kteří jsou připraveni zainvestovat projektovou dokumentaci. Jednak je jednáno s vedením Karlovy univerzity, že by až polovinu těchto nákladů, které budou činit 35 milionů korun, profinancovala, a dále hledáme případné dotační tituly v dalším dotačním období, jestli by nebylo možné je využít při rekonstrukci Pajkrovy plošiny. Ano, tak rekonstrukce Pajkrovy plošiny je dlouholetý projekt. My jsme byli u jeho počátku a já říkám, konečně se něco děje a konečně se město společně s dalšími subjekty pustí do rekonstrukce. Takže ODS samozřejmě podporuje rekonstrukci Pajkrovy plošiny a bude hlasovat i pro memorandum o spolupráci. My si přejeme, aby Hradec Králové skutečně byl městem studentů. Už je o tom svědčí, že je tady Univerzita Hradec Králové, dvě fakulty Karlovy univerzity, fakulta Univerzity obrany. Je tady asi 12 000 studentů a jsme si vědomi, že jim skutečně chybí důstojné kulturní vzdělávací a společenské centrum. Pro zajímavost, nedávno jsem se dostala k zápisu z roku 2006, který mluvil o možnostech využití těchto pevnostních objektů tady v Hradci Králové, jak Pajkrova plošna, tak Pivovarská, a již tehdy tam mimo jiné byla zmínka buď využít objekt jakoby historické muzeum na vojenskou techniku, anebo jako hudební klub, takže je dobré, že se k tomu chýlí a doufám, že ve spolupráci právě se zmíněnými školami vybudujeme společně a přispěje i město nějakým způsobem k tomuto klubu. My určitě v každém případě podporujeme rekonstrukci Pajkrovy plošiny, protože to je jedna z takových posledních památek na dobu pevnosti. Je to kulturní památka, takže určitě rekonstrukci podporujeme, i ten záměr na vybudování studentského klubu podporujeme, takže za nás určitě tohleto věc podpoříme, včetně toho memoranda, které je sice takové formální, ale vítáme, že aspoň takový první krok se učinil. Náš klub to podporuje od samého začátku vzniku té myšlenky, protože je to naprosto bezvadná věc pro umístění vysokoškolského klubu, jednak polohou těsně u farmaceutické fakulty, univerzity Hradec Králové, nakonec na takové spojnici lékařské fakulty a fakultní nemocnice. Prostor je to neobydlený, ten objekt je nádherný a dobře zrekonstruovatelný právě pro takové účely a případně ještě pro nějakou galerijní plochu. Je tam udělaná určitá studie, která je velmi hezká. Podporujeme, podepíšeme memorandum, pomůžeme sehnat peníze. Nemyslíme si, že by město mělo ten projekt financovat, to v žádném případě, ale zavázali jsme se k tomu, že se budeme spolupodílet na penězích k projekci. Za klub ANO budeme podporovat rekonstrukci Pajkrovy plošiny, a to z různých důvodů. Jeden z důvodů je, že vysokoškoláci nemají svůj klub v současnosti, a druhá je rekonstrukce nějaké historické památky Hradce Králové. Budeme k tomu přistupovat aktivně, ale zároveň nám bude zajímat financování této stavby a následného provozu. Není možné, aby celou tu stavbu, včetně provozu, financovalo samo město. Sociální demokracie pochopitelně toto podporuje. Je to dlouhodobá záležitost, kdy potřebujeme podporovat vysoké školy v městě Hradec Králové. To znamená i rekonstrukci Pajkrovy plošiny a pochopitelně memorandum je součástí těchto našich názorů a plně ho podporujeme. Je to k dobru města, studentů, občanů a pochopitelně nás všech. Takže Pajkrova plošina, jednak je to historická součást města, za druhé Hradec Králové si zakládá na poměrně vysokém procentu studentů, které ve městě studují a samozřejmě chtějí mít také určitý sportovní, kulturní život. Takže náš klub podporuje přestavbu
a podpoří i memorandum, ve kterém se subjekty, univerzita, město a ještě další složky budou snažit získat finanční prostředky a podle záměru Flošnu přestavět na určité kulturní zařízení s zázemím pro širší studentskou veřejnost.